Hrozně moc jste si psali o Krajty Královský, tak to tady máte. Ukazuju tady jak idiot, protože jsem vám tady chtěl říct, že Krajty Královský se dají chovat dvěma osvědčenými způsoby, a to je rak systém a terárko. S tím, že rak systém mi pro ně přijde nejlepší, protože v něm je vše, co potřebují a nějak se v něm zbytečně nestresují. Je to tak, ptal jsem se jich. Vlastně Krajta Královská není stromový had a pokud je máte v terárku a máte tam nějaké větve, tak když už po nich lezou, tak si můžete všimnout, že nejsou úplně dobrý lezci. Každopádně, pokud těch hadů nemáte nějak extrémně hodně, tak bych taky choval v terárku. Je tam teda jedna obrovská nevýhoda, že se to hůř čistí, ale vypadá to o hodně líp, co si budeme. Tohle je zhruba rok a půl starý samec mutace Yellowbelly. Tady si krásně můžete všimnout, proč se jim v angličtině říká ball python, jakože míčový had, protože když se cítí v nebezpečí, tak se skroutí do takového jakoby klubíčka. Jsou to takový trošku blbci, za celou tu dobu jsem jich měl asi 6, což není jakoby nějaký extra velký číslo, ale pořád už nějaký zkušenosti s nima mám a můžu říct, že neviděl jsem nikdy klidnějšího hada. A právě proto je doporučuji začátečníkům víc než třeba úžovky červený, protože s úžovkama nemám tak dobrý zkušenosti jako s krajtama. Ale zase jsou aktivnější, každý had má něco do sebe, no. Teďka mám v ruce zase rok a půl starého samce, tentokrát mutace Bumblebee, což je strašně krásná mutace. Tenhle ten konkrétně je takovej trošku plachej, takže na něj budu opatrnej. Oproti úžovkám si můžete všimnout, jak mají krásně oddělenou hlavu od těla a činí je to tak výraznějšími. No, vzhled vám popisovat nebudu, protože to tady krásně vidíte, jak vypadají, takže to nebudu zbytečně okecávat. A vrhneme se pomalu na to, jak je chovat v domácích podmínkách. Jelikož to je had z Afriky, tak tomu musí odpovídat i teplota, to znamená pod výhřevem 36 stupňů, bez zbytku terária 30 stupňů a chladnější koutek 26 stupňů. Délka boxu nebo terária by měla být minimálně 1/3 délky hada. Samozřejmě čím víc, tím líp, akorát tomu budeme muset přizpůsobit úkryty, aby tam had nebyl zbytečně vystresovaný. A počítat s tím, že čím větší box nebo terárko je, tak tím hůř se to vytápí. Já to tady mám udělaný následovně, mám normálně kůru z lesa, samozřejmě už ošetřenou, aby v tom nebyly žádný paraziti. O tom si můžeme udělat někdy nějaký další video, jestli vás to bude zajímat. Misku s vodou a substrát. Samozřejmě můžete dát i nějaký umělý dekorace, nějaký kytky a takovýhle, ale pro ty hady to je úplně zbytečný, takže v tom nevidím žádný důvod a hlavně jsou v boxu, kde to není nějak vidět, takže mi to prostě přijde jako nesmysl. Tak tady je 4letý samec, mutace Pastel Ghost. Ten už je o poznání větší, ještě teda o něco málo povyroste, ale nebude to nic extra, protože oni se dorůstají maximálně 2 metrů. A to je hodně vzácný a spíš to jsou samice, samci jsou menší. Vlhkost se u těchto hadů moc neřeší, potřebují 55%, takže stačí miska s vodou někde pod tepelným výhřevem. Jako substrát se dávají asi nejčastěji tyhle ty bukový štěpky, ale z důvodu, že to je úplně zbytečně předražený, tak už je nedávám. Mnohem lepší je podle mě dávat bezprašný hobliny, dřevěný lignocel a nebo mulčovací kůru. Tady můžete vidět provedení toho rak systému, mám tam navedený normálně 100W 10-metrový topný kabel a napojeno na termostat. Tak a máme tu závěrečné hodnocení. Vzhled dám 6 z 10, jelikož mi přijdou strašně tyhle ty krajty roztomilý. Náročnost 2 z 10, prostě ideální had pro začátečníka, podle mě není lepší volba. A agresivita taky 2 z 10, protože nevím o žádném hadovi, co by byl klidnější. Tak doufám, že jsem tu řekl tak nějak všechno. Já nemám rád dlouhé okecávání, prostě rovnou k věci a čus. Pokud máte nějaké otázky ohledně mých hadů nebo ohledně čehokoliv, tak mi to pište do komentáře a buď to na to vydám video, anebo vám odpovím přímo v komentářích. Díky.